Ticho, už natačám. Čau, čau, lidi, moje lidi, to má se mnou. Dede. To je brácha a teď jsme při další mini radost. A dá Bůh se nám dostavit, lebo má zdravotné potíže. Ale potom dojde. Počkej, teď, čo je tady, no pojď. Jdeme dát do té mini hry. Ty aj na co to ty je? Já tam skočí? Počkej, jaj, to si škodí hore. Jaký jsou chytrý, jaký jsou chytrý, pojď. Ale poškodil, pojď. A ten díl Beam Bottom, už máme na to nejpom 5 dílů. Počkej, nemůžu se přečítat si. This is a... Je to tak, musím dát? Cože? Stalo. Ty koko, já jsem se mykal, to je ale bylo ta hra. Na bok. Ty si vytáhni jen ten. Já ti ho pošlu zpátky. Ti ho pošlu zpátky. Ale nevím, kdy... No, pošlím ho zpátky, jo? No, že zpátky byl. Já jsem tu. No. Pešo. A budu se tě uškrtnout. No, choď. Hej, no a pošlám ho zpátky. To je mini hra. No, pojď. Čekaj, čo je, páč. Tam na čo máme brík, čehlu. Máš čehlu? Upředu. Mám vodu. Mám toto. Tam je písek, já musím pro ten písek. Ne. Písek tu jihat jaký. Já bych ale jen potřeboval písek, víš. Co tam je? Papír a také. A něče ty... Pokud natáčeme. Teprve 3 minuty. Tak to bude taky kratší, ale ještě natočíme až po 5 dílů, že jde ten. No pojď hore. Co je? Pak tím to něco musí být, ne? No nic. To ji robil zase. Adamka včera odvezla záchranka. Budeme ho natáčet, že? Ne. Ale ne. Skoro teče. Víte, byly tady hody a my jsme tam myšli, ale mě zatočila hlava a bye bye. Co je to šmíka? Kde jsi? Tady hore. Tady hore na poni. No a tebě čekáme jediný. To je. Jaj! To vlastně spadl. No choď. Ty se to šmíkou. Dovat i šup tam. No, může být. Dede XD, no pojď. Fát na fotu. Nenech mi to! Dobré. Ej, ten diamant. Hej, pojď nepojď, že máš to. Já jsem si na tebe k němu tebe hůkal. Tady pošek, kde jsi? Tady dole. Tady tam, tak máš tam věci. No, už tady to je.
Thank you for playing my playlist map. Made a really six. Děkujeme, že jste koukli toto video. Dajte lajky, odběr, koment a dislajky. Dovidě, ručí, já se vám. Je to mít a... Dede, pomoct!